Thank you.
jako teoreticky tam tak může být, že ty bolí napadají. Taky vystrašení. Tak je to stabilní, čemu to bude. Čemu začne volat přes toho, tak to bylo. Pak na mistrání? Ne, to je tak. Čemu? No to už to bylo. To nechomu, bylo mi se to pracovat. Jak asi je dopadlo na Bohu šestě? 92, 95 v obrany. Ne, to je tak. No. Oni tam byli povali, no. Tak ono už to máme po obraně, ne? Co udělali, spadli? Vrčí. Nejlepší projev, to se týče ani letalnosti, takový následování, takový ochotnější následování při tom prvním čelem za, tak to nebylo těsný před tom druhým taky. A v tom závěru už ta ochota tam nebyla, byla hodně zvedla ta tenečka. Takže celkově to se... Neznám se uspokojivý u horní hranici. Odložení v sedě tam byla nesplněná úloha, hodnotím nedostatečně tento cvik. Odložení v leže na začátku toho cviku by chybí tam sledování a to samotné lehnutí by mělo být rychlejší. Přivolání bylo rychlý, ale mělo by být rychlejší k noze. Hodnotím dobře, odložení ve stoje, opět na začátku tam chybí to sledování. To stůj bylo poměrně dobrý, ale nebylo tam okamžitý zastavení a ještě v průběhu tam byl takový drobný krůček. To přivolání bylo pěkný, ale k noze bylo mírně šikmo a ještě psovod se tam lehce natáčí, aby srovnal mírně šikmý k noze, ale tento svik přes skuty chyby hodnotil velmi dobře. A por volný, tam nebylo okamžitý sebrání a ten návrat by měl být mnohem rychlejší. Bylo to všechno před toho psovora, mělo by to být těsnější a mělo by být rychlejší k noze, hodnotím uspokojivě v horní hranici a postupem. Tady poměrně ten rytmus byl dobrý, při tom návratu tam byl dotek a ten závěr psovora by si představoval o něco rychlejší. Chce vidět, že ten svod nelehne při tom vyhlašování. Chudák zklamaný. Tak si tak musí stát v pozoru a nechci lehat. U Aportu Šplhem tam na začátku tam byla taková drobná neposlušnost. Mohlo by být rychlejší, ale ještě hodnotím výborně odložení dlouhodobé pořádku 81 bodů a známka dobrá.